Napadá mě, aby jsme tady nikoho neurazili, vybral bych nějaké takové neutrální. No, mravoučné přísloví, třeba šaty dělají člověka. Ano. Je to tak, třeba je to k nevíře, že z biskupa Putna dělá uhlíře. Je to tak, třeba je to k nevíře, že mnicha dělá Putna krunýř rytíře. Je to pravda od věka, šaty dělají člověka. Kdo je nemá, ať od lidí pranic nečeká. Dokavať jsme nahatý, od hlavy až do paty, nikdo neví, kdo je chudý a kdo je bohatý. Podle kabátu se svět měří. Lháři ve fraku každý věří. Protože je to pravda od věka, šaty dělají člověka. Kdo v hadrech čeká na štěstí, ten se načeká. Šaty dělají člověka. Je to tak, je to tak, je to tak.